Vítám vás, sestry a bratři, na dnešní bohoslužbě a budeme na úvod zpívat píseň číslo 110. Píseň číslo 110. Postaneme k modlitbě. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za probuzení do nového rána, že jsme se mohli těšit do tvého chrámu. A tak jako před mnoha lety lidi očekávali narození krále, tak i my si chceme opět v tomto čase připomínat, na koho čekáme. Chválíme tě, Bože, za všechna dobrodění a obzvlášť za to, jaký plán jsi měl se svým synem a jaký máš s námi. Prosím, aby nebylo dne, kdybychom na to zapomínali. Amen. Budeme zpívat píseň číslo 212. Píseň číslo 212.
Budeme zpívat ještě jednu píseň číslo 111 a potom už pozvu bratra kazatele, aby se ujal slova. Takže píseň číslo 111. Dobré dopoledne vám všem, drazí přátelé, bratři a sestry. Pojďme společně číst adventní texty. První bude z Izajáše ze 40. kapitoly od 27. verše. Proč říkáš, Jákobe, proč Izraeli mluvíš takto? Má cesta je Hospodinu skryta, můj Bůh přehlíží mé právo.
Což pak nevíš, což pak si neslyšel, Hospodin, Bůh věčný, stvořitel končin země, není zemdlený, není znavený, jeho rozumnost vystihnout nelze. On dává zemdlenému sílu a dostatek odvahy bezmocnému. Mladíci jsou zemdlení a unavení, jinoši se potácejí, klopítají, ale ti, kdo skládají naději v Hospodina, nabývají nové síly. Znášejí se jako orlové, běží bez únavy, jsou bez umdlení. A druhý text, který budeme číst, je z Marka, podle Marka 13:33-37. Ježíš řekl svým učedníkům, dejte si pozor a jděte, protože nevíte, kdy přijde poslední den. Je to podobně jako s člověkem, který se vydal na cesty, odešel z domu, dal svým služebníkům plnou moc, každému jeho práci a vrátnému nařídil, aby bděl. Bděte tedy, protože nevíte, kdy přijde pán domu, zdali na večer, nebo o půlnoci, nebo za kuropění, nebo ráno, aby vás, až z nenadání přijde, nezastihl, jak spíte. Co říkám vám, bděte. Ten komentář k tomu podle Marka 13:33-37 začíná a končí stejným zvoláním a výzvou, abychom děli. Tak jako křesťanské společenství je pozbuzeno k tomu, aby bdělo, aby mělo oči otevřené. Ale k čemu má být oči otevřené? A o tom budu dnes mluvit. Doba adventu se tradičně spojuje s očekáváním a s očekáváním nějakého druhu času. A o tom budu taky hodně mluvit. Slyšíme starozákonní proroky mluvit o čase spasení a o spasiteli. A taky my křesťané očekáváme záchranu, očekáváme spasení. A nebo ho už zažíváme. A víte, že dneska jsou různí křesťané a různí očekávají různým způsobem. Šinčonji očekávají nějakým způsobem. Každý očekává. Možná je v tom trošku takový zmatek, kdy co očekávat. Každý nějak očekává, ale ne vždycky úplně jsme v tom stejně. Protože ty proroctví lze chápat různě, různým způsobem a ten jejich jazyk těch proroctví je metaforický a dá se různě vykládat. Takže dovolte mi dneska chvíli mluvit o tom, co znamená ono bděte a co znamená onen čas. Co znamená to, kdy máme být bdělí. Tak, doufám, že to bude pro vás rozumitelné a že to nebude, že si z toho něco odnesete. Bude to trošičku filozofické, přiznávám se. Mnoho lidí je pohlceno ono právě tím oním časem a to v řečtině je, se jmenuje kairos. Tento termín budu několikrát opakovat, takže je důležitý. Takže to poslední den, jak čteme, je kairos. A co to znamená? Kairos znamená okamžik, nějaký moment. Poslední den je výkladem tohoto termínu, použitím tohoto času, tohoto řeckého času k tomu, aby to bylo spojené s tím druhým příchodem. Ale ten kairos se vykládá různě a má i různá pochopení během historie a mění se ten jeho význam. Je docela vlastně obtížné ho přeložit do jenom jednoho termínu. V jeho základní podobě bychom ho mohli přeložit také jako udělat správnou věc ve správnou chvíli. A tento pojem
Když se vrátím úplně tradičně do řecké filozofie, tak už nacházíme v Sofokla v dramatu Elektra a je to moment, ve kterém se něco děje. Kairos je moment jakési urgentnosti v daném čase. A jen v tom čase je možné něco udělat, je možné něco změnit. Proto v něm je jakási naléhavost. Proto kairos je obdobím, ve kterém je potřeba jednat, protože to později už nepůjde. Řečtina má ještě jiné slovo pro čas a to je chronos. A ten je taky v písmu jako mnohokrát použitý. A tento chronos bychom srovnali více s tím, jak čas chápeme my. Chronos je v protikladu s kairosem. Chronos je vázaný na měřitelný čas, na vypočítatelnou dobu. A kairos je spíše retorický, takový subjektivní pojem. Kairos je tedy spíše nějakým klíčovým moment nebo období. Chronos je čas, který měří a dává nám kvantitativní pojem o čase. Kairos je spíš jakýmsi kvalitativním časem, který měříme smysly. Doslova čas, ve kterém skupiny a kmeny prožívaly nějaké období, které se subjektivně hodnotilo. A prostě tak, že tenhle ten čas, tenhle ten druh času, který očekáváme, je jiný než ten měřitelný čas. A vzhledem k tomu, že my žijeme v poměrně takové době, ve které se všechno měří jakoby přesně a už jako lidé jsme ztratili trošku schopnost vnímat takhle čas, protože máme hodinky a jenom kolik je hodin, tak kolik máš času, to je ten chronos, není ten kairos. Jsme trošku ztratili schopnost vnímat ten pojem, o kterém já mluvím. Protože ten kairos řeší existencionální situace člověka, kmene a i celých národů. A je vždycky spojen s nějakou jako existenční situací, která se týká člověka. A Paula Tillicha možná znáte, to je slavný německý duchovní filozof 20. století, který působil mezi válkama a on bojoval v Princetově válce a před druhou světovou válkou utekl do Ameriky a kritizoval hitlerovské Německo. Budu navazovat hodně na jeho práci. Právě popisuje tu chvíli toho boje proti tomu hitlerovskému nacismu jako jakousi dobu, která vyžaduje nutnou reakci na to, co se děje. Vyzývá ten německý lid k tomu, aby využil tohodle času k tomu, aby opravdu něco udělali. A tak mluví vlastně a vysvětluje i ten kairos. Jako výjimečný okamžik, ve kterém se věčné prolomí do časného a promění krizi lidské existence. A těchto momentů můžeme vnímat i v písmu mnoho, já jenom některé z nich zmíním. Například třeba, když křest Ježíšův, tak tam vidíme, že najednou se je otevřené nebe a sestupují andělé. A jakési prolomení té reality boží a lidské se najednou nějak prostoupí. To je to prolomení té reality toho věčného a přítomného. A nebo když jsme v tom adventu, to vánoční navštívení pastýřů, to blahoslavenství. Najednou je andělé navštíví a prolomí tu věčnou realitu, to nebeské s tím lidským a promění tu danou situaci. To je ten kairos. Je takový okamžik toho božího příchodu. A ještě jeden příklad velmi zajímavý je Pavla Starzu, když se setká, když je oslepen. Takže kairos je čas nebo okamžik jakéhosi situace v historii,
která je ale vnímána více subjektivně a kvalitativně a existencionálně. Jakási prolomení toho božího do toho lidského a ovlivnění budoucnosti. Silné ovlivnění budoucnosti. Vlastně záchrana té situace. Ať už osobní, anebo i celospolečenská. Takže ten Tillich chápe kairos jako okamžik, kdy se dočasnost střetává s věčností. Jako moment, ve kterém se nekonečné prolíná v daném okamžiku. A to znamená, že kairos je také překročením současného času do nové potenciální budoucnosti. Z možností se vyrovnat s démonskými silami, které současnost zužují. A v tomto smyslu nám i kairos dává smysl pro pochopení velmi obtížných životních situací a období. A pro také pochopení vlastně toho, jak ti proroci mohli prorokovat. Jak můžeme chápat i obtížné místa proroků, aniž bychom řekli, že to patří do starého zákona, že už to neplatí. Protože proroci, oni vnímali tento kairos, tento průnik božího slova do lidských dějin a do jejich konkrétní situace. A vyzývají ke změně. A vidíme, že ty obrazy plné zkázy, které jsou někdy hrozné, jsou vykresleny bez cynismu a zoufalství. Jak je možné, že prostě někdo popisuje tak špatnou situaci bez cynismu a zoufalství? Protože v tu chvíli, kdy oni mluví a kdy prorokují, tak oni vidí tu spásu, která skrze to přichází. Oni vidí za horizont toho času a vidí tu spásu, kterou Bůh prostě přináší. Kterou má připravenou. Protože oni vidí a chápají přesah toho okamžiku. Za sférou zničení vidí sféru spásy. A proroci byli schopni vidět v záhubě časného projev věčného. To je onen kairos. Že my v té záhubě vidíme ale tu spásu, která je zatím. A která může vstoupit do té dané situace. V jednom ze svých kázání Tillich říká, že kdo poslouchá Krista, má již věčnost. Nepodléhá řízení času. V něm se nyní stává nyní věčným. Jak se čas hroutí, přítomnost se stává věčnou a promítá se do budoucnosti. A to je důležité. Onen kairos přítomnosti mění budoucnost. Píše, že čas není bezvýznamný, má skrytý význam a tento význam času je spása. Má skrytý cíl a to je Boží království. Přináší skrytou realitu a to je nové stvoření. Takže Tillich žádá, abychom tváří v tvář démonům naší doby rozpoznali okamžik s potenciálem. On sám to učinil během druhé světové války ve svých rozhlasových projevech, ve kterých apeloval na německý lid, aby sebral nezbytnou odvahu postavit se proti terorizujícímu policejnímu státu nacismu. Když v podobenství o družičkách v Matoušovi 25. kapitole čteme, že ženich přichází uprostřed noci, mohli bychom z tohoto kontextu vysoudit, že to, co kairos předchází nebo provází, je obdobím noci. Protikladu období poledne. Je to opak nějaký. Je den, je teplo, svítí slunce a všechno jde krásně vidět a oproti tomu je půlnoc, je tma, všechno je mlhavé, nezřetelné. Proto onen kairos někdy obsahuje to prostoupení světla do tmy, jakési prozáření. Tak bychom ho mohli chápat, a tak nějak ho asi chápal i Tillich. Kairos je tedy jakýmsi božím navštívením v době nelehké.
Toto navštívení, tuto příležitost je však nutné rozeznat, vidět a být na ní připraven. Proto nás slovo vybízí k tomu, abychom byli připraveni, abychom bděli. Ježíš nám říká, mějte oči otevřené, protože ve chvíli, kdy se věci zdají být ztraceny, přichází okamžik, který situaci radikálně změní. Máme být na tento okamžik připraveni a bdít, nebýt zaslepení vlastní ignorancí. Proto bděme, protože Kairos je pro nás a je to dnem spásy. Ten, kdo bdí, jinak řečeno dívá se božíma očima na svět, zahlíží i čas, ve kterém Bůh jedná. Paul Tillich, který byl nucen opustit před druhou světovou válkou, vykládá onen Kairos právě jako důležitý okamžik prozření ze stávající situace. Okamžik naléhavosti, přítomnosti, která však do budoucna bude utvářet náš svět. V příběhu apoštola Pavla vidíme onen Kairos v jeho obrácení. Kdy se Pavel se zarputilou posedlostí žene křesťany pronásledovat. Víme však, že ono hřinčení je zastaveno tím jasným oslepujícím světlem. Okamžik, ve kterém se věčné střetává s frustrující přítomností zla, kterou Pavel zosobňuje. Onen okamžik otáčí situaci o 180 stupňů. Kairos je momentem, který mění přítomnost. Je to střetnutí zla s dobrem, je to proměnění přítomnosti a přesažení současného stavu do něčeho většího. Tak na jiném místě apoštol Pavel s oním přesahem a moudrou perspektivou povzbuzuje mladého Timotea a nás, když říká, že jsme povoláni jako vojáci Ježíše Krista. Vojáci, kteří se nemají věnovat civilním věcem, ale cílevědomě naplňovat svůj úkol. Tak my jsme tento text z druhé kapitoly 2. Timotea rozebírali na biblické, kde Pavel povzbuzuje Timotea, aby vydržel nepřátelství, které se mu dostává a povzbuzuje ho tím, že je jen otázkou času, kdy bude užívat ovoce své služby. Pavel zde použije tři metafory, které vystihují charakter služebníka. Je to metafora vojáka, metafora olympijského závodníka a metafora zemědělce. Každý z nich prožívá nějaký druh utrpení. Každý z nich prožívá nějaký druh ocenění. Bolí to každého jinak, ale každý z nich neodchází s prázdnou. Voják je vytržen z civilního života, protože cílevědomě naplňuje rozkazy svých velitelů ve specifických podmínkách. Jeho odměnou je radost velitele. Olympijský závodník musí trénovat a připravovat se složitým způsobem. Jeho cenou je však cena vítěze. A rolník musí tvrdě pracovat, ale je to on, kdo jako první ochutná z úrody. A apoštol píše Timoteovi povzbuzení k tomu, aby vydržel i v obtížné situaci a překonal bolest, kterou jeho služba přináší, protože jistě přijde odměna. Jistě totiž přichází onen čas, ve kterém Bůh mění a zachraňuje. A proto naše víra je plná očekávání, že v těch nejtemnějších chvílích přichází Ježíš, který tuto situaci mění a zachraňuje. Nakonec přicházejí zlomové okamžiky, které přináší úlevu, ve kterých se můžeme radovat a zažívat i ovoce služby. Jak tedy chápat onen poslední čas? Nebo jinak řečeno kairos řecky. Pro lepší pochopení tohoto času se na něj nedívejme vždy jen pohledem toho vypočitatelného konce věku nebo nějakého konkrétního data.
přestože tento čas souvisí s historickýma událostma a vstupuje do lidských dějin, pro jeho lepší pochopení se odprostíme od jeho vypočítatelnosti. Nebo nějaké specifické teologie, která se snaží vypočítat. Čas, který je blízko, je časem, ve kterém se děje existenciální proměna jednotlivce. A i celých národů, i celých skupin. Pro tyto okamžiky máme být připraveni, protože jsou klíčové pro naši spásu. To jsou důležité momenty pro budoucnost našeho světa, nás samých a našeho okolí. Bůh navštěvuje svůj lid a to je také poselstvím adventu, že Bůh vlastně vstupuje do našich lidských dějin, do našich situací a mění je. A není to pohádka. Je to skutečnost. Někdy je ta skutečnost tvrdá a nekompromisní, přesto je za ní hluboká radost a láska. Co onen Kairos znamená pro mě, pro nás? Tak to není úplně snadné zodpovědět, aby se člověk vyhnul zobecňování. Protože každý z nás má své výzvy a zjistil jsem, že ta věta je hrozné klišé. Že jo? A naše doba rozhodně má své výzvy a určitě souvisí s válkou, s ekologickou krizí, sekularizací, vytržením člověka z rodinných vazeb, elektronizací a zotročením člověka. Má určitě spoustu svých nějakých výzev. A kromě těchto věcí, které na nás křičí a zároveň nás velmi přesahují, je onen čas i časem soudu a spásy nás samotných. Bůh navštíví tebe nebo mne a změní ti život. Připraví situace, které tě posunou dál. Situace, ve kterých v té bdělosti budeme rozhodovat. A v tom je to úžasné, že se to týká nás samotných a že my to vnímáme. Počítá to s námi. Proto buďme vdělí a vnímejme tu skutečnost spásy, která vlastně stále přítomná kolem nás. Stačí být dostatečně bdělí a zahlíženi. A někdy je tato situace ještě silnější. A to je onen Kairos. Najednou je tam příležitost. Tak proto buďme vnímaví a citliví. Onen Boží hlas nám říká, lze to vyřešit, lze to změnit, lze porazit nepřítele, lze se uzdravit. Proto mi dovolte krátkou modlitbu na závěr. Díky, Pane, že umíš otočit i patové situace. Udělej to, prosím tě, v našem životě. A dej nám dělost v pravý čas. Amen. A teď máme příležitost i pro vás, abyste mohli na to nějak reagovat nebo reagovat na cokoliv jiného. Že prosím, povstaňte. A teď je chvíle k modlitbám. Otče náš, děkujeme za to, že jsi stvořil čas, ve kterém žijeme, ve kterém se můžeme radovat a ve kterém můžeme pracovat, ve kterém můžeme prožívat lásku a tak i proměnit ty situace, které volají k nám dneska z tohoto období, ať už osobního nebo i takového větší perspektivy, ať už je to válka na Ukrajině nebo další výzvy, které náš svět má a prosíme tě, aby jsme věděli naše místo, znali své místo v tomto světě, abychom dokázali rozeznat ten smysl těch našich životů a i ty momenty, ve kterých bdíme, aby si nám dal moudrost rozeznat ty momenty,
ve kterých máme jednat, ve kterých nemáme zahálet. A taky prosím tě, ať je tento čas adventu takovou krásnou dobou, ve které vidíme na tebe, přímo na tebe, a jsme tak i povzbuzování, proměňování tvojí láskou, tvojí přítomností, ať si můžeme toto nosit v srdcích a prožívat to každý den a těšit se z toho a i mezi sebou se tak povzbuzovat, tak ať je adventem to tvým a plným radosti. A teď se chci ještě modlit modlitbu, kterou si nás naučil. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. Neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Můžete se posadit a já poprosím Honzu Wernera, aby nás dávedl ve shromáždění. Budeme zpívat píseň číslo 429. 429.
Chtěl bych dát prostor vám, jestli máte něco, co nám chcete říct. Pozdrav, nějaké svědectví, zážitky z konference. Dobře, tak pokud ne, tak přečtu oznámení. Při poslední písni proběhne celocírkevní sbírka na diakonii. Příští týden je skupinkový, takže biblická hodina nebude. A Lidie Wernerová vybírá předplatné na časopis Brána. Předplatné činí 718 korun. Tak, na závěr budeme zpívat píseň číslo 431, při které proběhne sbírka. Píseň číslo 431. Prosím, abychom postali. Viděte tedy, neboť nevíte, kdy Pán domů přijde. Zda večer, či o půlnoci, nebo zakropění, nebo ráno, aby vás nenalezl spící, až znenadání přijde. Co vám říkám, říkám všem. Bděte. Amen.